Drazí posluchači, vítám vás u 40. úžasné číslo, 40. podcastu Nech se nést, aneb o koních a lidech. Na tenhle jubilejní téměř podcast jsem si nevybrala vůbec, ale vůbec snadné téma. Je to něco, o čem chci mluvit už dlouho, protože to považuji za velice aktuální, velice nutné, ale zároveň je to taky téma velmi nepříjemné. Vím, že se mnoha lidí osobně dotkne, že mnoha lidem bude, řekněme, možná mnoho lidí tenhle podcast ani nedoposlouchá, protože se jich bude dotýkat osobně. Tento podcast se jmenuje Kolik váží tvoje ego? Předem upozorňuji, že opravdu mým cílem není kohokoliv zostudit, nějak potupit, strapnit. Mým cílem je být, a teď to bude znít jako fráze, ale myslím to opravdu upřímně, být hlasem koní. Protože oni bohužel se vyjádřit neumí slovně, oni se vyjadřují mnoha způsoby, což vám potvrdí spoustu fyzioterapeutů, veterinářů a podobně. Ale bohužel mnoho majitelů ignoruje úplně zjevná fakta. Moc se mi do toho ani nechce, popravdě, protože nerada nějak způsobuju nějaké kontroverze. Ale vzhledem k diskuzím třeba na sociálních sítích, které jsem tak jako zachytila, nebo frekvencí, s jakou tohle téma se probírá, považuji za nutné se k němu taky vyjádřit. A ne snad proto, že bych byla taková odbornice nebo se cítila tak jako erudovaně, ale dost možná také proto, že i tohle téma se mě osobně taky dotýká, protože váha jezdce, o které bude řeč, je něco, co vlastně celoživotně řeším. Takže berte tenhle podcast jednak jako takovou osvětu, možná trochu otevření očí, ale na druhou stranu, pokud vydržíte až do té druhé půlky toho podcastu, tak bych s vámi ráda sdílela třeba i mé osobní zkušenosti a můj boj s váhou, protože věřím, že pro mnoho lidí je to opravdu velice zraňující téma a tenhle podcast rozhodně není nijak namířen proti lidem s nadváhou. Je ovšem mířen spíš pro koně a pro jejich welfare. Tak úvod byl dlouhý a pustím se do toho. Váha jezdce je téma, které budí velké vášně a oprávněně. Když půjdeme úplně do základních fakt, úplně do těch, která dle mého názoru jsou naprosto nespochybnitelná, tak tady máme několik takových jako základních premis a jedna úplně ta nejzákladnější je, že koně nebyly evolučně stvořeni k ježdění. Kůň prostě není jezdecké zvíře svým genetickým kódem. To je něco, co my jezdci provozujeme až několik posledních pár tisíců let, což v několika milionové evoluční historii koňského pokolení je samozřejmě úplně směšný čas. A my jako jezdci bychom si měli uvědomit, a to je teď velmi těžké si tohle přiznat, že veškeré naše jezdecké aktivity koně poškozují. Koně prostě nebyly stvořeni proto, aby na svých hřbetech nosili jezdce. Ano, jsou sice určitým způsobem prochováváni a vybíráni jsou takoví jedinci, kteří jsou k ježdění, řekněme, uspůsobenější než jiní, ale řekněme, že jsou to koně, kteří jsou tolerantní, kteří tolerují jezdce na svých hřbetech. Neznamená to však, že by byli vhodní na ježdění ze své podstaty. Tohle je pro mě velice těžké téma,
protože si uvědomuju, že vlastně ježdění na koni je určitý projev mého egoismu, mé sobeckosti, protože dovoluju si tvrdit, že opravdu málo který kůň by si ježdění vybral dobrovolně, kdyby mohl. A možná ještě smutnější fakt je ten, že mi připadá, že opravdu velká většina koní nenachází v jezdectví potěšení. To jsou hned takové náročné myšlenky na začátek, ale proč to říkám? Musíme si uvědomit, a to bych opravdu byla velice ráda, kdyby jsme my jezdci měli pořád jaksi před očima nebo v hlavě, že ježdění na koni je aktivita, která koně do větší či menší míry, záleží samozřejmě na mnoha dalších faktorech, poškozuje. A je to činnost, kterou my děláme pro vlastní potěšení, přičemž upřednostňujeme naše zájmy před zájmy koně. Je to možná docela tvrdé sdělení, ale já to prostě takhle cítím a myslím si, že tomu tak je. Na druhou stranu to říkám jako člověk, který si tohoto je vědom a přesto jezdí. Zatím. Ale je to věc, kterou mám pořád v hlavě, pořád před očima a velmi uspůsobuju trénink a péči o svoje koně tomuhle vědomí. To znamená, že výrazně opouštím praktiky, které, nebo už jsem opustila před nějakou dobou, praktiky, které by mohly poškozovat koně víc, než je opravdu nezbytně nutné pro to, abych uspokojila tuto svoji sobeckou potřebu užít si pohybu na koňském hřbetě. My jako jezdci, pokud už pochopíme tuhle základní premisu, chápeme následně, jak obrovský závazek na sebe bereme, že jízda na koni je něco, co bychom neměli brát jako samozřejmost, ale měli bychom to brát jako velký dluh, který vlastně ke koni máme, a měli bychom mu dopřát takové podmínky, aby tato aktivita pro něj byla co nejméně poškozující. Mohli bychom tu mluvit o celkovém managementu a podobně, ale to samozřejmě je nosné téma třeba na nějaký další podcast, ale dnes se chci věnovat tématu váhy jezdce. Je až překvapivé, jaké široké spektrum názorů objevíte v diskuzi o váze jezdce. Přitom pokud vycházíme z toho úplně základního vědomí, že kůň nebyl stvořen pro ježdění, musí být i malým dětem snad naprosto jasné, že váha na hřbetě, čím je vyšší, tím je prostě pro koně víc poškozující, náročnější a má vliv na jeho zdraví. Já vůbec nechápu, jak tady tu myšlenku může někdo rozporovat, protože to je prostě nad slunce jasné. Mít kilo na hřbetě je pro koně lepší, než mít 10 kilo. Mít 10 kilo je pro koně lepší, než mít 100 kilo. To jako je jak fakt a s tím si myslím, že ať jsem otevřená jakékoliv diskuzi a argumentům a obyčejně bývám opravdu jako hodně otevřená všemu, tak tohle mi přijde tak jako nad slunce jasné a nespochybnitelné, že to je něco, o čem prostě nejsem vůbec ochotná ani diskutovat, protože to je opravdu ztráta času. Prostě čím lehčí je jezdec, tím je to pro koně lepší. Tečka. Tady jakoby opravdu není, myslím, prostor pro nějakou argumentaci. Samozřejmě je tu řada faktorů, které ovlivňují to, co je pro koně ještě únosné, bez toho, aby jim to způsobovalo okamžité poškození a nebo to bylo nějakým způsobem narušující jejich dlouhodobé zdraví. A
Pojďme ale zrovna třeba podívat na studie. Studie to je něco, co, na co se odvolává kde kdo, tak já jsem si tady dala práci a nějaké studie jsem si vyhledala. Hodně často se argumentuje nějakou procentuální hodnotou poměru jezdce, váhy jezdce a váhy koně. A říká se, já nevím, když je to 15 nebo 20%, tak je to v pohodě. Takhle, pořád si musíme uvědomit, že čím je to méně, tím je to lépe. Prostě, nebo lepší, to jako nespochybníme. Nicméně, pojďme si to teda představit nějak v řeči čísel. Já vím, že můj kůň, který je tedy poměrně malý, ale zase takový celkem, řekněme, konformačně silnější, váží 500 kilo. 500 kilo je tedy 100%, 10% jeho váhy je 50 kilo a já vážím 65 kilo, to znamená 13% jeho tělesné váhy. Už kdysi jsem si dala limit 70 kilo s tím, že víc nebo těžšího jezdce na gajarda prostě nepustím. Těch 70 kilo to nějakých 14%. Opravdu si neumím představit, že by to bylo víc, protože mi to přijde naprosto hraniční. A to se bavíme o koni, který má dobře nasvalenou horní linii a je konstitučně opravdu velice silný. A k těm procentům. Zajímavá studie třeba proběhla v roce 2008 na univerzitě v Ohio, kde právě zkoumali vliv váhy jezdce na koně, na jejich, řekněme, puls, dýchání, teplotu, nějaké napětí ve svalech a podobně. Tahle studie tvrdí, že je kůň schopen v podstatě nést 20% své hmotnosti. To mi připadá jako úplně šokující číslo, protože když si to opět převedu na gajarda, znamenalo by to, že by byl schopen relativně bez nějakého jakoby okamžitého poškození, to je důležité, okamžitého, ne dlouhodobého, poškození nosit třeba 100 kilogramů. No, zkuste si mě představit, vy z vás, kteří víte, jak vypadám, kdybych měla o 35 kilo víc, to je téměř jako dvojna, nebo polovina mé váhy, to současné. To si absolutně neumím představit, že bych jako 100 kilová jezdila na gajardovi a tvrdila, že to je jako v pohodě váha. No nevadí, pojďme dál. Důležité ovšem je, co tahle studie zjistila, že, a to už se dostáváme k té části studie, která mě je teda sympatičtější, než těchto 20%, že jsou tady důležité faktory, které toto ovlivňují. A zejména to, že koně s širšími bedry a jako větším nebo širší holení, větším obvodem holení kosti vykazovali vlastně menší třeba bolestivost při nošení váhy. Teď jsem to řekla trošku kostrbatě, ale v podstatě chci říct, že tedy koně, kteří mají širší bedra a širší holení kosti, se lépe vyrovnávají s tou velkou váhou. Zajímavě třeba vyšly z té studie islandští poníci, kteří se dokázali vyrovnat celkem úspěšně až z 35% své vlastní váhy. To je úplně šokující číslo. Ale právě odpovídají tady tomu jakoby typu. Potom, co tedy bylo tak jako, nebo výsledek té studie, tvrdí, že koně, kteří byli schopni relativně
no, teď jaké použít přídavné jméno, příslovce, relativně obstojně, řekněme, unést více než těch 20%, tak to byly koně, kteří byli opravdu v dobré rovnováze s krátkým a dobře osvaleným hřbetem a širokými holenními kostmi. Tihle koně také měli nižší centrum, center of gravity, těžiště, nižší těžiště, v porovnání třeba s těmi vysokými, dlouhonohými koni se slabšími zády. Takže z toho vyplývá, že konformace má velký dopad na to, jakým způsobem je kůň schopen nést váhu jezdce. Pokud se podíváme tedy na tenhle výsledek, tak to znamená, že právě koně typu třeba jako Gallardo, nebo si to můžeme představit třeba jako koně Quarterhorse typicky, jsou schopni se vyrovnat s poměrně těžkou váhou. Ale pozor, to neznamená, že je vhodné, aby na nich tak těžcí jezdci jezdili. Ta studie pouze říká, že jsou schopni se do určité míry s tím vyrovnat. Ale neznamená to, že to je jako doporučená váha toho jezdce. Pozor na tyhle interpretace. Studie samozřejmě dál také zjistila, že vliv na to, jak je kůň schopen pracovat s váhou jezdce, má samozřejmě to, jak má nasvalenou horní linii a také v jaké je rovnováze. A samozřejmě se ukázalo, že i jezdci, kteří mají sami dobrou rovnováhu, lépe udržují, nebo udrží pozici na koni a tím pádem koně nerozhazují z rovnováhy, abych to tak řekla. Chybí mi teď to správné sloveso. Další zásadní vliv, který na to byl, byl délka práce a taky, řekněme, tempo a celková náročnost a taky terén, ve kterém se ta práce jaksi odehrávala. Pokud se bavíme o nějaké ideálně měkké, pružné, ale přitom nehluboké jízdárně, asi to zvládne kuň lépe než na jízdárně, kde se prostě do poloviny, nedej bože, do celého kopita zaboří. A v neposlední řadě vliv měl také vybavení, samozřejmě padnoucí sedlo, to je naprosto základ, a také péče o kopita, protože samozřejmě od kopit pochází mnoho ortopedických problémů. No, pak tu mám ještě jednu, respektive dvě studie, které vychází z jednoho pozorování. Jsou to studie z roku 2019 a účastnili se tady na nich, nevím, jestli mám přečíst jména, ale tak můžu. Dyson, Ellis, Douglas, Bondi, Harris, Morris. To jsou tady třeba některá jména těch autorů té studie, respektive dvou studií. Jedna z těch studií se jmenuje The Effects of Rider Size and Saddle Fit for Horse and Rider on Forces and Pressure Distribution under Saddles. Tam vlastně zkoumali, jaký má vliv váhy jezdce na rozložení třeba tlakových bodů pod sedlem. Účastníci byli rozděleni do 4 skupin právě na základě poměru váhy jezdce a koně v procentuálního poměru. Pokud to tedy bylo 10-12%, tak byli považováni za lehké. Vidíte tam, ani já už bych se svými 13% nevešla. 12-15 byly střední, 15-18 těžké a 20% a více, což znamená třeba těch 100 kilo na Gallarda, už bylo považováno za velmi těžké. Tito jezdci jezdili 30-minutový drezurní test a s tím, že pokud kůň ukazoval určitý stupeň kulhání anebo na základě nějakých behaviorálních markerů byla pozorována bolest nebo projevy bolesti, tak byl ten test přerušen.
tím, že také se zkoumala pozice jezdců v sedle. Zajímavý, velmi zajímavý výsledek této studie bylo, že všech 13 těžkých a velmi těžkých drezurních testů bylo přerušeno, protože kůň v 12 případech vykazoval známku nějakého kulhání a nebo v jednom případě to bylo jakoby behaviorální projev bolesti. V té skupině lehkých a středních byl test nedokončil jenom jeden člověk z těch 12 středních. Takže ještě jednou. V té skupině těžkých a velmi těžkých jelo 13 jezdců a ani jednomu z nich nebylo dovoleno ten test dokončit, protože koně buď kulhali nebo projevovali známky bolesti. A z 12 jezdců ze střední skupiny byl jeden test ze stejných důvodů, tedy nedokončen. Co také studie ukazovala, a to je něco, co je úplně jakoby logické, ale tady to máme podloženo studií, ve skupině velmi těžkých jezdců byl samozřejmě velký problém, že tyto jezdci přesahovali zadní rozsochu sedla. Ve skupina těžkých jezdců zase seděla na zadní rozsoše. Sice přes ní nepřetýkala, ale seděla na ní. Zatěžování zadní rozsochy, to taky mnohokrát už jsem zmiňovala na všech svých možných kanálech, že to je problém, že o zadní rozsochu se jezdci nesmí opírat, protože sedlo pak neúměrně tlačí koni do beder a poškozuje zase jeho zdraví. Tady ty jezdci ani nemohli jinak, protože prostě se do těch sedel nevešli, což jako je taky prostě logické. Tak veliký jezdec se nevejde ani do sedla, nemůže tedy kuň mít sedlo správně napasované. Ve druhé studii, kterou vlastně vytvořila tahle skupina na základě tohoto pozorování, potom taky došli v podstatě k závěru, že jezdci s tou vyšší vahou s velkou pravděpodobností způsobí nějaké, to bylo třeba jenom dočasné kulhání těm koním, třeba v rámci toho testu a další svalovou bolest. Tolik tedy studie. Pokud ovšem potřebujeme opravdu studii na něco tak jako strašně zřejmého, tak budiš, tady ty studie máme. Když se ale vrátíme do nějaké fáze selského rozumu a zdravého jaksi používání mozku. Často se v těchto skupinách diskutujících o váze jezdce objevují následující argumenty. A co rytíři, když jezdili v brnění? Jak to ty koně vydrželi úplně v pohodě? No, jako já nevím. Neviděla jsem mnoho studií welfare středověkých koní. Myslím, že jich ani moc neuvidím. Ale pojďme si říct, že to, že se něco dělalo nějakým způsobem a někteří koně to dokonce i přežili, se nedá hodnotit jako vzor pro současné jezdectví. Promiňte mi, ale prostě to mi připadá úplně jako komický argument. Takže to, že koně nosili rytíře a vydrželi to, no jako budiš, ale prostě středověký welfare, co se týče nejen koní, ale i lidí, byl prostě posunut úplně někam jinam a dávat si ho za vzor, to mi přijde minimálně prostě zvrácené. Já myslím, že naše společnost už je prostě dál a není třeba se odvolávat na to, že ve středověku se to dělalo tak a tak. Potom další argument, který je už takový, řekněme, společensky hůř akceptovatelný, je ten, že se řekne, a co prostě ti velcí chlapy, ty si nemůžou zajezdit na koních, když jenom dobře nasvalený velký chlap, ten může mít 90 kilo a přitom jako není tlustý. Ano, může. Ale teď taky pojďme si jako sáhnout do svědomí. To, že myslím si, a to je můj osobní názor, že ježdění na koni není něco,
na co by měl mít prostě každý nárok. To je jako kdybyste měli nějakou tenkou lávku přes potok, která udrží 60 kilo, ale vy prostě se svými 110 se budete dožadovat vašeho práva tu lávku přejít. No tak jak to dopadne? Samozřejmě ta lávka to nevydrží. A myslím si, že když tohleto otočíme do toho koňského světa, tak je to stejné. Já si prostě nemyslím, že každý člověk má nárok jezdit na koni. Když jdu úplně do důsledku, tak nikdo z nás v podstatě nemá nárok jezdit na koni. Je to, to už se úplně vracím na ten začátek. Ale když jdu tedy zpátky, tak když už na tom koni jezdíme, měli bychom opravdu zvážit, kolik je ještě tolerovatelné. A teď třeba, když se podíváme tady na ty studie, tak ty ukazovaly, že ti jezdci z té střední skupiny, to znamená 12 až 15, ti působili ještě poměrně málo problémů, tam byl jenom jeden problematický. Takže kdybychom si řekli, dejme tomu těch 15%, což v mém případě vychází k mému 500-kilovému koni, to vychází na 75 kilo, jako ta horní hranice toho, co je pro něj únosného. A to by mi ještě připadalo rozumné, řekněme. Ale je to opravdu kůň se silným hřbetem, silný konstitučně a dobře nasvalený. Já chápu, že mnoho lidí touží jezdit na koni. Ale podle mě by tady měl opravdu nastat nějaký prostor pro hlubokou úvahu nad tím, jestli opravdu si to ten kůň zaslouží, jestli má touha jezdit, když mám, dejme tomu, víc než 75 kilo, 80, a vzhledem teď záleží opravdu, co máme za koně, jestli je to ještě etické. Jestli skutečně ta moje potřeba jezdit je víc než už nějaké více než úměrné poškození zdraví koně. Tohle bohužel je otázka ega do velké míry. A láma se tedy skupina jezdců na dvě podskupiny. A ta skupina jedna jsou lidé, kteří milují koně. A ta druhá skupina jsou lidé, kteří milují ježdění na koni. Ti, co milují koně, mají jasno a jezdit nebudou v tomhle případě. Buď se svojí vahou něco udělají, třeba přechodnou dobu, než se jim podaří váhu schodit, jezdit prostě nebudou, najdou si způsob, jak trávit čas s koňmi jiným způsobem, protože milují opravdu koně a jsou, jednají plně v jejich zájmu. A nebo je tu skupina těch, co milují ježdění na koni, a na ty bohužel se obávám, že běžné racionální argumenty stačit nebudou, protože ti dají vždy přednost svému uspokojení před nějakým zdravím koně a jeho welfare. Je to smutné, ale je to tak. Takže abych se obloukem vrátila zpátky, opravdu si nemyslím, že každý velký dospělý chlap a každá velká slečna, která se odvolává na to, že váží stejně jako velký dospělý chlap, má právo jezdit na koni. Myslím si, že nemá. Úplně šokující mi potom připadá, když vidíte opravdu velké tlusté chlapy s prominutím na nedej bože parkourových soutěžích. To a i poměrně třeba vysokých parkourových soutěžích. To mně připadá opravdu jako šokující a skandální a už je to opravdu naprosto za hranou toho, co je dle mého názoru a tolerovatelné. Takže odvolávat se nebo omlouvat svou váhu tím, že vážíte jako rytíř brnění, což dřív koně úplně v pohodě zvládali, případně, že vážíte jako velký dospělý chlap, který přece taky má právo si zajezdit na koni. Já nevím, mně to prostě nepřijde fér. Nepřijde mi to fér ke koním a zvlášť proto, že málo kdo
má opravdu takovou konstituci, že by musel mít nezbytně nutně vysokou váhu. Pokud se tady bavíme skutečně o mužích, vysokých, nasvalených, ty jsou krásní, je to perfektní, že tak vypadají, ale nemyslím si, že to jsou postavy a typy, které by měly nějak sportovně, výkonnostně jezdit na koních. Omlouvám se, pánové, ale nemyslím si, že to je prostě vhodné, že je určitě spoustu jiných sportů, které by třeba těmto krásným, svalnatým velkým mužům svědčili více. Co se žen týče, tak moc si neumím představit velké svalnaté ženy většinou už nad, řekněme, těch... Já se tady bojím úplně jako střílet nějakými kily, protože přece jen každý je jiný konstitučně, ale teď opravdu velmi obecně nad nějakých 75-80 kilo opravdu to už je velký kus ženy. Já třeba měřím téměř 180 cm, takže jako vím, že tam nikdy nebudu vážit 50 kilo, ale je opravdu v nejlepším zájmu koní a nás samých si vlastní váhu hlídat. Opravdu jen malé procento lidí má takový zdravotní problém závažný, že nemůže zhubnout, že opravdu jsou nemocní. Tady je otázka, jestli třeba takto nemocní lidé vůbec mohou jezdit na koních. Myslím si, že pokud má někdo jakoby takovou různě diagnózu, tak ani třeba není ve stavu nějak sportovně jezdit, takže to bych jakoby také z té argumentace trochu vynechala. No a pak se dostáváme do skupiny jezdců nebo jezdkyň, kteří prostě mají nadváhu z nějakých důvodů. A teď opravdu mi nejde o nějaký body shaming. Já vím, jaké to je bojovat s vůlí, bojovat s váhou, nenávidět se za každé kilo navíc. Já vím, jaké to je a není to vůbec příjemné a není to moc k životu. Na druhou stranu, pokud někomu vyhovuje mít nadváhu, mít víc kilo, cítí se tak sexy, cítí se tak skvěle, zdravě, proč ne? To je opravdu každého věc. Problém to vidím až ve chvíli, kdy se to opravdu setkává s koňským hřbetem. Protože koně si skutečně nezaslouží, aby museli pro naše pobavení trpět víc, než je to, řekněme, nějak racionálně tolerovatelné. Ale když jdeme úplně na ten začátek, tak zase se dostáváme do velice kontroverzních etických témat. Každopádně si myslím, že hlídat si váhu a držet si nízkou váhu je absolutní předpoklad pro to, abychom vůbec na koně mohli vlézt. Já nevím, jak až hluboce se tady mám pouštět do nějaké analýzy toho, proč má někdo nadváhu a proč nedokáže zhubnout. To je opravdu tak komplikované téma, že se neodvažuju vůbec k nějakým osobním nebo obecným soudům. Ale pokud to stáhnu třeba na sebe, tak v podstatě pocházím z takové té rodiny, kde by se řeklo, že máme jako tu tloušťku v genech, protože opravdu spoustu lidí u nás v rodině je tedy tlustých, dokonce tam byly nějaké morbidní obezity a podobně. Ale domnívám se, že obezita není něco až tak zásadního, co by bylo skutečně v genech. Spíš to hovoří o nějakém zdraví a způsobu životního stylu té dané rodiny. Ono stačí, když jste v supermarketu a díváte se, co si jednotlivé rodiny třeba nebo zástupci těch rodin kupují. Dost často vidíte tlustý rodič, tlusté dítě nebo tlustí oba rodiče. Všichni víceméně dost často vypadají stejně z té rodiny. Jo? Málo, hodně často prostě buď jsou jako štíhlí a vidíte, že to odpovídá tomu, co nakupují, anebo naopak jsou jako obezní a tam vidíte ty chipsy a ty sladkosti a ty prefabrikáty, všeho možného. Prostě odpovídá to. A myslím si, že v první fázi, co by každý měl udělat, je přijmout odpovědnost sám za sebe.
neodvolávat se na to, že to je z rodiny, že jenom se podívám na jídlo a už přiberu, tak to jakoby nefunguje. Někdo samozřejmě má ten metabolismus nastavený obtížněji než někdo jiný. Pro někoho je snadné být štíhlý, protože prostě to tak má. Pro někoho je to daleko složitější. Někdo se musí hlídat celý život, někdo celý život může jíst prostě dorty a pořád bude mít 15 kilo z postelí. Není to spravedlivé, ale nemá cenu se zabývat tím, jak to má někdo jiný. Každý z nás se musí soustředit na sebe a přijmout odpovědnost za sebe, za svoje zdraví a za svoji váhu. Já se přiznám, že nevybavuju se, že bych měla v okolí někoho, kdo by měl nadváhu, byl třeba tlustý a měl z toho jako radost, bral to jako svoji přednost a neměl touhu, byť třeba i jen vnitřní, zhubnout. Není to jen otázka jezdectví samozřejmě, je to celkově takový nějak profil naší osobnosti. Nevěřím tomu, že někdo je tlustý vložně, protože chce a že ho to baví. A dost často ty kila navíc prostě znamenají nějaké dost možná nevyřešené trauma, nějaké stresy, nějaké osobní neštěstí, smutek, prostě zajídání nějakého problému, nestrávení nějakého problému. A to je něco, co dost často nejde řešit pouze dietou a cvičením, ale je potřeba na tom pracovat i na mnoha dalších úrovních, osobnostních, energických, klidně energetických. A jak říkám, sama vím, jaké to je. Já teprve až teď ve svých 37 letech jsem se dostala v podstatě na váhu, se kterou jsem relativně spokojená, ale tím, že v podstatě těch posledních 30 let svoji váhu řeším, tak se obávám, že to u mě už dostalo stejně do takového toho, ten chronický, že by to stalo takový ten chronický rozměr, kdy váha je pro mě velké téma a vždycky bude a neustále s tím v uvozovkách bojuju, byť samozřejmě bojovat není úplně to nejšťastnější výraz, jaký bychom měli v této souvislosti použít. Byla jsem převážnou část svého dětství takové to kulatější dítě, do toho nějak sportovně zdatná, takže na tělocviku jsem vždycky byla z těch, co tam zůstávali, když se vybíral tým do vybíjené nebo na přehazovanou, tak co tam zůstávali opravdu do posledních chvil v těch řadách, těch nevybraných. A teď zpětně, když se na to dívám, tak vím i, že to bylo způsobeno určitým stravováním nebo stravovacími zvyky v rodině samozřejmě, protože jsme jedli opravdu obří porce všeho. To prostě byla taková rodinná tradice, že na oběd musela být polívka a hlavní jídlo a pořádně naložený talíř úplně jako plný všeho a pak ještě nějaké buchty a za chvilku už se jedlo zase něco dalšího a ještě sivém a tadyhle a tak. A zároveň si myslím, že tady v těch rodinách je určitý takový nezdravý trend, že se mezi sebou ti jednotliví členové rodiny v podstatě tak nějak jako hecují a říkají si, a přidej a dej si, aby sami se necítili vlastně hloupě, že jako si přidávají a dávají si. Takže v pubertě potom jsem samozřejmě byla nešťastná, že já jsem nikdy nebyla jako vyložně tlustá, to jako ne, ale ta kila navíc, která mě trápila, tam byla vždycky a vždycky moje kamarádky byly hubenější než já a já jsem byla vždycky jakoby ta špekatější a tlustší a tím, že jsem i vysoká, tak jsem byla prostě jakoby velká. Mě dost často mě řekli, že jsem taková ta kobyla. No tak jestli slečna v pubertě chce něco slyšet, tak určitě ne to, že jako je taková velká kobyla, že? Takže to úplně mému sebevědomí jakoby nenahrávalo. Do toho jsem měla ještě dost často štěstí, že jsem si našla chlapce, kterým se líbily hubenější děvčata, než jsem byla já a nebáli se mě to tak jako předhazovat. Takže opravdu moje dospívání
bylo tak nějak protkáno takovými nezdravými vzorci, co se týče nějaké sebelásky a i zajídání právě třeba těch problémů a zajídání toho, že se mi nedaří zubnout. Takže střídaly se fáze, kdy jsem chodila 5x týdně cvičit a pak se střídaly fáze, kdy jsem se na to prostě vykašlala a jedla jsem, co jsem chtěla, pak někdy jsem stávala v 6 ráno už, abych cvičila a potom jsem to zase vzdala, protože mě akorát narostly svaly, ale vlastně jsem nezhubla. Takže potýkala jsem se tím, s tím opravdu dlouho, dlouho a dlouho. Tady musím potom, nevím, jestli to bude poslouchat, když ten podcast zpracovává, doufám, že moc ne, ale pokud jo, tak mu určitě udělá radost, když tady zmíním mého muže, vlastně s pomocí kterého až se mi podařilo ty vzorce rozbít, protože on se taky dost jako zajímá o nějaký zdravý životní styl a zdravé stravování a tak nějak společně jsme se podporovali v tom, že jsme začali jíst jinak. To znamená hodně jsme opustili pšeničné výrobky, byť ne zcela, ale výrazně jsme omezili. Hodně jsme omezili cukr, bílou mouku rozhodně. A tak nějak, co byl další výrazný faktor v tom, že se mi podařilo vlastně snížit váhu od té puberty třeba nějakých 8 kilo do současnosti. Byť tedy mezi tím proběhly dvě těhotenství a všichni mi říkali, jak po dětech mě ty kila zůstanou. Úplně to bylo vidět, že hlavně ty ženy, kterým zůstaly, tak mě říkali, a to ti zůstane všechno. No, tak naštěstí teda je to pověra, takže tomu nevěřte. Těhotenství neznamená, že musíte nutně prostě být tlusté. To je jenom spíš zase nějaký nezdravý vzorec stravování, na který si přivyknete při zajídání mateřských stresů a že jich je. Takže jsme s manželem tedy taky výrazně omezili velikost porcí. To, co jsem dřív považovala za standardní porci, tak dneska bych nebyla schopná vůbec sníst. Je teď jíme opravdu polovinu toho, co dřív. A ono to stačí. Ta iluze toho, že ten talíř musí být plný, je prostě úplně zvrácená. A my jsme jenom jako tak trochu zkažení nějakou asi tady tou historií těch plných talířů, což byla jako známka toho blahobytu. Ale ve výsledku to nikomu v podstatě neprospívá. Takže v dalším takovým typem tady mé soukromé jako dietní poradny je ubrat bílou mouku, ubrat maximálně cukr, sacharidy, sice ne všechny typy, ale já se nechci pouštět úplně do nějakých detailů, ale řekněme tohle. A jíst samozřejmě pestrou stravu a výrazně zmenšit porce. Další věc, kterou třeba praktikujeme v poslední době s mužem, on teda je v tom daleko radikálnější než já, to já jenom tak občas, tak je takzvaný intermittent fasting, neboli přerušovaný půst. Nebojte se, ono to zní dost jako děsivě, ale v podstatě to vychází z toho, že nějaké studie, které nedávno byly prováděny, zjistily, že aby mohlo dojít k obnově buněk, tak musí přestat proces trávení. Že dokud vlastně tělo tráví, tak spotřebovává strašně moc energie na to trávení a teprve, když to trávení skončí, tak se vlastně organismus věnuje obnově buněk, takovému řekneme jako rekonstrukci toho těla. A čas, po kterém, řekněme obecně, asi každý to bude mít jiný, ale obecně, po kterém k tomuhle procesu dochází je zhruba 16 hodin. To znamená, že až po těch 16 hodinách vlastně tělo je připraveno se věnovat vlastní rekonstrukci. Takže tohle trošku hází vidle do té teorie, že se má jíst 5x denně nebo průběžně a po malých porcích. Tahle teorie naopak tvrdí, že stačí třeba 1-2x denně, a nebo jíst třeba i jakoby víckrát, ale v průběhu určitého časového úseku a zase dlouhý časový úsek nejíst. Můj muž to třeba řeší tak, že nesnídá, že první jeho jídlo je až oběd. On to tak dělá každý den, to třeba já jako nedokážu, já jsou dny, kdy prostě já se jako chci najíst, vyložení se na to snídaní těším. Ale řeším to zase třeba tak, že když vím, že dopoledne půjdu na koně, tak
se nenajím, protože já když mám nějakou činnost, tak na to jídlo nemyslím samozřejmě, za to když sedím doma, pracuju, tak chodím co chvíli něco užírat, potom si za to nadávám, no to je ten můj nevyřešený stále vztah k jídlu. Ale třeba tenhle přerušovaný půst, teda aspoň řeším tak, že když třeba někde jsem na oslavě a sním toho víc, tak druhý den si dám třeba až oběd, že aspoň se to snažím nějak jakoby vykompenzovat a snažím se to třeba tak dvakrát týdně tohle si zařadit, že opravdu jakoby delší časový úsek nejím a čas od času není vůbec špatné si třeba dát ten půst celý den. Do toho se mi moc nechce, to trochu zanedbávám, ale je to třeba něco, co zní hrozivě. Pro mě i to třeba nesnídání znělo strašně jako hrozivě. Já jsem vždycky říkala, já se musím najíst, jinak mě bude špatně. Ne, je to v hlavě, prostě je to v hlavě. A všechno jde, když se chce. Takže třeba tohle téma, pokud jste o něm neslyšeli, tak vřele doporučuji si ho nastudovat, protože může s váhou hodně pomoct. No a potom další věc je určitá psychická rovnováha, protože to je významný faktor, který ovlivňuje celý náš život a natož naši váhu. Ale to by byl zase téma úplně na jiný podcast. Abych tohle náročné téma tak nějak uzavřela. Co s tím? Ti z vás, co jsou štíhlí, jsou v pohodě, nemusí jakoby nic řešit, ale potkávají se s těmi, co štíhlí nejsou a sdílejí třeba určité fotky na sociálních sítích, sdílejí příspěvky. A pro mě třeba je opravdu smutné, když vidím třeba opravdu nějaké obézní, vyložně obézní jestkyně, chlubící se svými sportovními výsledky. Já nevím, přijde mi to prostě strašně jakoby nedostatek sebereflexe a neúcta, absolutní neúcta ke koni. Pokud něco takového vidíte, tak rozhodně vás nenabádám a ani to vřele nedoporučuji to nějak prostě hanlivě komentovat, nadávat. To prostě není cesta. Spíš doporučuji tyhle příspěvky ignorovat a nelajkovat, jakoby nepodporovat, ale nejít do nějaké, nedej bože, zprosté konfrontace. To pokud si to jezdec sám neuvědomí, tak asi nějaké jakoby hejty nepomůžou. Co štíhlí mohou dělat, je být příkladem. Vypadat hezky na koních, hezky jezdit. Je to inspirace, berte to tak. Buďte inspirací, ale nebuďte hejtry. A co my, co máme třeba problémy s váhou? Já tedy teď opravdu jsem ve fázi, kdy jsem relativně spokojená a vím, že asi už o moc kilo míň ani tak nějak jakoby nedám. A asi by to ani nebylo žádoucí vzhledem mé konstituci. Ale pořád se považuji takový ten jako abstinující alkoholik, že vím, že pořád je nade mnou takový ten damoklův meč toho mého nevyřešeného a komplikovaného vztahu k jídlu. Já to třeba opravdu řeším tím, že si hlídám jídelníček, snažím se nejíst nesmysly. Co mi třeba hodně pomáhá, je moje ekobio smýšlení. Takže já když jdu po obchodě a mám chuť na nějakou tu čokoládovou tyčinku, úžasně křupavou, tak si ji vezmu do ruky, přečtu si složení, přečtu si, kolik tam je éček, palmového oleje, cukru a odkládám to, protože mě to většinou tak znechutí, že už bych si to nevzala. Takže tahle strategie není špatná, číst složení, ono vás to dost často odradí, když zjistíte, co v tom vlastně je. A vrátit se k základním potravinám, k takovým těm, které to složení třeba nemají, typu jabko, banán, anebo ho mají úplně málo složkové. Opravdu jsou jenom z těch základních surovin. Sladkosti si třeba sama peču. Snažím se, aby byly málo sladké, aby třeba měly tu konzistenci a nějak vypadaly, ale aby to složení bylo rozumnější než to, co se dá koupit. Samozřejmě se věnuju nějaké pohybové aktivitě, byť daleko méně, než bych si to představovala, ale a moje tělo i to nějak tak cítí. A jenom taková perlička, já nemám úplně, řekněme, pohybovou soustavu v nejlepší kondici
A ve chvíli, kdy moje váha překročila 70 kilo, už jsem velmi intenzivně cítila kolena, kyčle, když v těhotenství já jsem přibrala v prvním asi 13 kilo, ve druhém asi 15, tak to už jsem byla v podstatě kolem 80 kilo, jsem vážila kolem 80 kilo a cítila jsem opravdu velmi intenzivně, jak trpí moje kyčle, jak trpí moje klouby, kolena, kotníky. Prostě opravdu ten pohybový aparát není stavěný na tak velkou váhu a ubližujeme tedy nejen koni, když na něm jezdíte, byť já jsem teda jako nejezdila jako těhotná, ale vysokou váhou ubližujeme taky hodně sami sobě. A to není zase fér k nám, k nám samým. A pro vás, co víte, že máte vyšší váhu, než byste chtěli mít, víte, že milujete koně a ježdění na koni, tak bych vám chtěla vzkázat, že vím, že to je strašně těžké. Zároveň prvním krokem, jak tohle změnit, je si to uvědomit, přijmout odpovědnost a začít to měnit. To, že třeba přestanete na čas jezdit, může být pro vás tou největší motivací a zhubnout. Můžete s koněm místo ježdění třeba chodit běhat nebo na procházky. Můžete se věnovat spoustě dalších aktivit, práci ze země a mezi tím prostě schazovat váhu. Neznamená to, že musíte přestat třeba jezdit úplně. Pokud máte samozřejmě snahu zhubnout a bude se vám to dařit, tak to můžete brát jako takovou odměnu, motivaci. A já vám držím prostě všechny palce, co mám a vím, jak to je strašně těžké a věřím, že i tenhle nechci říkat boj se sebou samým, protože to nesmí mít boj. Ve chvíli, kdy to bude boj, tak to bude vždycky s prohromy na obou stranách. Musí to být spíš taková cesta osobního rozvoje, která vás naučí sebelásce, která vás naučí respektovat svoje zdraví a i zdraví koně a posune vás určitě dál ke šťastnějšímu životu. Byť to bude určitě těžké. Uf, no... Tohle jsem tedy potřebovala říct. Ještě jednou se omlouvám těm, kterých jsem se třeba dotkla v tomto podcastu. Opravdu to není cílem. Mým cílem je to, aby koně byli respektovaní partneři a aby se s nimi jednalo fér. Moc děkuji všem, kteří doposlouchali až sem nakonec. A budu ráda za vaše komentáře, připomínky a slušnou konstruktivní diskuzi. U dalšího dílu podcastu se s vámi těším na slyšenou.